Dobrý den, vítejte u dubnového dílu České vědy. Dnes natáčíme v Ústavu experimentální botaniky v Lysolajích. Zde například výzkum rostlinných hormonů vedl k syntéze látky, která zpomaluje stárnutí kůže. Takže až se příště budete natírat krémem proti vrázkám, tak si vzpomeňte, že na to možná dřeli vědci tady z Lysolají. Možná si myslíte, že akademie věd jsou jenom zkumavky, mikroskopy a laboratoře. To jste ale na omylu. Je to také hudba, tanec a masky. Maska prý navozuje atmosféru svobody a člověk se odváží chovat tak, jak by si normálně nedovolil. Rii! Takže tam už raději pusťte dnešní první reportáž. Račte vstoupit do světa dočasnosti, masek a převrácených rolí. Vše je tu dovoleno a nikdo se na vás nebude zlobit za to, že jste mu pošlapal nohy nebo urazil jeho jemnocit nějakým posměškem. Vítejte v zemi chaosu, hudby a tance. A bude tam každý masopustný program. Masopustný program. Zhruba od poloviny 90. let se nám tady objevují slavnosti masopustu, které velice připomínají ty, které známe z různých pramenů a zdrojů, které se konaly zhruba od období raného středověku. Je to období, kdy dochází nejen k obnově přírody, i k obnově společnosti. Má to teda i jakýsi sociální význam, především v tom, že tady dochází k převrácení hierarchie, odpouští se tu jakýsi ventil páry. Ten je tak úžasný! A jasně, můžete k tomu klidně křičet! Ten obrácený status, který vlastně velmi dobře umožňuje maska, navozuje atmosféru takového svobodného projevu, kdy člověk může říct to, co by si v tom běžném životě nemohl dovolit. Dneska tedy zkoumáme různé podoby těchto masopustních slavností v různých městských částech. Konkrétně teda jsme se zaměřili na letenský masopust, břevnovský a potom na takový masopust, který je už vlastně na okraji Prahy, což jsou Roztoky. Ten masopust začíná v Roztokách u zámku, kde teda se děje to oficiální předávání práva masopustu starostou. Zároveň teda je jmenována nebo uvedena nová královna, která vlastně je takovou tou hlavní osobou. Vlastně to je takové specifikum tady toho roztockého masopustu, protože v těch tradičních původních vesnických masopustech vlastně královna masopustu nebyla. To byl buď Bakus nebo nějaký vlastně ten hlavní prostopášník, který byl tou hlavní osobou, která dávala podnět všem těm rozpustilostem. Masopust si konstruovala každá společnost v různých historických, kulturních i politických kontextech. Tato ritualizovaná slavnost byla výsledkem jejich představ o vlastním uspořádání a rovnováze. Zajišťovala zároveň jakousi sociální očistu a zdá se, že takto je znovu promýšlena i ta dnešní podoba masopustu. Právě jsme prozkoumali minulost i současnost plnou veselí. Ale neměli bychom zapomínat i na méně úsměvné chvíle.
zvlášť když se o nich moc neví. Tak schválně, věděli byste, v jakém válečném konfliktu po druhé světové válce bojovalo nejvíc českých vojáků? Když jsem zhruba před 10 lety se začal zabývat historií nasazení československých občanů v první a druhé vietnamské válce, tak mě naprosto šokovalo, překvapilo ten vysoký počet těch mladých Čechů a Slováků, kteří v rozmezí let 1948 až 1954 bojovali v tehdejší francouzské Indočíně. Podle doposud neukončeného výzkumu jich bylo přes 1620, z toho jich tam 303 padlo. Jedná se o největší a dosud nepřekonané poválečné nasazení našich občanů ve válečném konfliktu. Měl jsem to štěstí, že jsem se mohl s několika veterány osobně setkat. Pavel Knihař se už v únoru 1948 zapojil do odboje právě doma. Vydával se svými kamarády takový časopis Studentský hlas. Založili organizaci Svaz svobodných studentů. Již v květnu 1948 byl zatčen, brutálně zmlácen a na svobodu se dostal díky amnestii nově zvoleného prezidenta. A při nejbližší příležitosti uprchl právě do okupovaného Německa, kde vstoupil do řad francouzské cizinecké legie. Když jsem se s Pavlem bavil o jeho zkušenostech z vietnamské války, tak mě zajímalo, zda si z té války přinesl psychické, fyzické trauma, tak jako to známe u veteránů té druhé, někde nazývané americké války. Překvapilo mě, že ne. Vyrůstal v období takzvaného protektorátu Čechy a Morava. A jak mi sdělil, tak ta smrt byla v podstatě v době jeho dospívání všude přítomná. A on ji bral jako pevnou součást svého života. Ten výzkum samozřejmě je nutný, aby pokračoval dál. V jedné z těch mých knih, které jsem publikoval, je alespoň jmenný seznam těch, kteří tam padli. Ale podle mě není úplně finální. Stejně tak by bylo dobré, kdyby existoval jmenný seznam všech těch Čechů a Slováků, kteří jak v té první, tak v vietnamské válce bojovali. Výborný rajčátko. Akorát, že ho se museli dovést až ze Španělska. A k tomu ještě všechny ty herbicidy. Ty, ale brzy, už možná nebudou zas tak velký problém. Tady v Lysolajích už na tom dělají. Jak to udělat, aby byl herbicid vysoce účinný i při malých dávkách a ještě k tomu nezatěžoval tolik životní prostředí? No, pojďme se na to podívat. My se tady v našem ústavu věnujeme výzkumu auxinů a jejich přenosu přes plazmatickou membránu. Auxiny jsou rostlinné hormony, zodpovědné za růst a vývoj rostlin. Je to jeden z nejdůležitějších hormonů vůbec. Tak je to třeba mechanismus, proč se rostlinka otáčí, ohýbá za světlem. Protože na jedné straně ten stonek roste poněkud rychleji než na druhé a tím dojde k tomu ohybu. Podobně je auxin zodpovědný například za to, že kořínek roste stále ve směru gravitace. A nám se toto téma právě setkalo s tématem herbicidů. Herbicidy jsou tedy látky na hubení plevelů. A tak jsme se zabývali tím, jak se vůbec auxinové herbicidy mohou dostávat do buňky. A abychom si to uměli představit, tak když tady nakreslím rostlinnou buňku, tady by měla třeba jádro, a tady by byla takzvaná cytoplazmatická membrána, což je taková bariéra mezi buňkou a vnějším okolím. Tak aby se mohl nějaký auxin nebo auxinový herbicid dostat právě dovnitř do buňky a nějakým způsobem ovlivnil mechanismus účinku a vůbec vývojový program té buňky, tak auxin potřebujeme dostat přes tu cytoplazmatickou membránu. Auxinové herbicidy buď v rostlině působí přímo na buňku toxicky, čili neumožňuje dál její dělení, její vývoj, nebo můžeme sledovat takový podobný účinek, jako je účinek auxinu samotného, jako rostlinného hormonu, a to je takové to překotné prodlužování, natahování rostliny, která se tím zcela vyčerpá, až uhyne. A to se může dít dvěma způsoby.
Buď se auxin dostává obyčejnou prostou difúzí, která je velice pomalá, anebo se inkorporované v plazmatické membráně nacházejí proteiny, bílkoviny, a ty fungují jako taková brána do buňky a ten protein se konkrétně jmenuje AUX1. Tak v této kultivační místnosti můžeme vidět rostlinku Arabidopsis thaliana, takzvaný huseníček rolní. Je to pro nás oblíbená modelová rostlina a právě z huseníčku byl vyizolovaný protein, bílkovina AUX1. My jsme na této suspenzi tabáku právě testovali, jakým způsobem jsou auxinové herbicidy transportovány dovnitř do buňky. A my do tohoto roztoku, do té suspenze, přidáme značený auxin a přidáme do toho roztoku zároveň herbicid. A sledujeme, jestli spolu soutěží o to samé místo, které přináší auxin, potažmo herbicid do buňky. A to se děje právě tady v tomhle prostoru, kde jsou buňky okamžitě odfiltrovány a my potom sledujeme, jaké množství té značky, značené látky, se dostalo do buňky a o co je toto množství sníženo, pakliže se herbicid dostává do buňky stejným způsobem. Cílem je zjistit, který z těch herbicidů se dostává do buňky jak dobře. Tak tohle je v našem experimentu poslední fáze. My tady měříme množství značky, která se dostává do buněk. Takže tady už budeme mít zaznamenána čísla o tom, jak ochotně se který auxinový herbicid do buňky dostává. My předpokládáme, že samozřejmě auxinový herbicid, čím snáze se dostane do buňky, tím menší množství bude potřeba ho aplikovat. Auxinové herbicidy jsou selektivní herbicidy, účinkují především na dvouděložné rostliny, čili v případě třeba obilnin by bylo velice dobré je použít. A ten náš výzkum by mohl přispět právě zvýšení účinku herbicidu na poli ke snižování zatížení půdy, k snižování aplikovaných dávek a případně do budoucna k tomu, kdyby se vyvíjel syntetický herbicid, tak jaké vlastnosti by měl mít, aby byl snadno přenositelný do buňky a tím pádem, aby byl vysoce účinný i v poměrně malých dávkách. A teď už nás čeká naše knižní novinka. Tentokrát se podíváme na knihu Umělecké památky Prahy. Tuto zásadní publikaci připravil kolektiv autorů v čele s doktorem Daliborem Brixem. Náplní publikace jsou památky nejrůznějšího charakteru, jak jednotlivé solitární stavby, tak areály, anebo i třeba veřejná plastika, která tvoří kulturní bohatství Velké Prahy, to znamená okruhu těch městských částí, které doplňují staré historické jádro. Toto územní vymezení bylo příčinou nezvyklé změny koncepce práce, protože již nebylo možné se opírat o starší odbornou literaturu, ale naopak bylo třeba provést do té doby vlastně nejrozsáhlejší plošný terénní a archivní výzkum na dané téma. Zmíněnou knihu můžete vyhrát správnou odpovědí na otázku, co to jsou auxíny? Za A rostlinné buňky, za B rostlinné hormony, anebo za C semena rostlin. Odpovědi zasílejte do 24.2018 na e-mail soutěž@avcr.cz s uvedením písmena odpovědi, jména soutěžícího a jeho bydliště. A tím končí dnešní Česká věda. Nezapomeňte se dívat zase příště. Jo, a taky nezapomeňte, že duben je měsíc, kdy se slaví Den Země, největší nenáboženský svátek na světě. Takže zemi zdar a mějte se hezky.